Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Pěkné pozdní odpoledne, vážení a milí posluchači. Je pátek, krátce po 17. hodině ze studia Kladnova. Zdraví Soňa Zikmundová z pořadu Hovory pod lampou. Vedle mě sedí jako vždycky Martin Dukát. Martine, prosím. Krásný podvečer, vážení posluchači, vážení přátelé. Dnešní studio je samozřejmě v kontaktu s dalším studiem, a sice se studiem Itálie, s Monikou Piloni. Slyšíme se? Moniko, ano, voláme tě. Slyšíme se, výborně. Děkuji. Takže jsme, zdravím. Jsme všichni na drátě, což je fajn, a můžeme se podívat na témata, která nás zajímají, a doufám, že budou zajímat i vás. Moniko, ty jsi teď hodně cestovala. Opravdu, ty jsi vlastně taková malá cestovatelka, nebo velká, protože já obdivuju, jak zvládáš prostě Českou republiku, zvládáš Slovensko, zvládáš Itálii a prostě všechno si to zorganizuješ. Paráda. Takže já se tě teď zeptám na tvoji cestu, jak vůbec probíhala, protože většinou si letěla letadlem, tentokrát je to bylo trošku jinak. Já jsem opravdu si říkala, aby to všechno dopadlo dobře, abyste dojeli dobře, protože se strhla taková kalamita a jak je vidět, tak to nebyl pro vás problém, tak jenom je to potvrď, jak to vypadalo. Ano, tak já jsem měla štěstí, že jsem se octla ve správný okamžik na správném místě. To je důležité. Já jsem se tomu, dá se říct, vždycky o vlas jakoby vyhla minula, protože moje vlastně poslední cesta začala 30.11. ve čtvrtek, kdy jsem teda z ranního kuropění vyjela vlakem směr na Vídeň, z Prahy teda na Vídeň, protože jsem byla tady v České republice, takže jsem jela z České republiky z Prahy na Vídeň, kde jsem vystoupila, kde na mě čekala moje kamarádka, úžasně chytrá osoba Silvia Kulášik, která je prezidentkou konzervativního klubu na Slovensku. Strašně moc dobře se nám spolupracuje, co se týče politiky, jsme naprosto na stejný vlně, takže naprosto úžasná spolupráce.
Hrozně rádi spolu kujeme pikle. No, kujeme pikle. A vyloženě se doplňujeme a strašně, strašně dobře nám to spolu jde. Takže plán byl takový, že já teda najedu do Vídně, protože samozřejmě měli jsme spolu v plánu teda tu Itálii. Vzala jsem Sylvie sebou, nebo spíš mě vzala ona, protože jasně. Já jsem to zařídila a ona to odřídila. Ano. Ale bylo to zajímavé už ve čtvrtek, protože jsme ještě mimo jiné měli, nebo já jsem měla schůzku, na kterou jsem hrozně ráda Sylvii vzala, bych taky samozřejmě představila s jedním z ataše, s italským ataše z italské ambasády ve Vídni, který se velice zajímá o Slovensko, takže samozřejmě já jsem jeho kontakt takovej jakoby zpravodaj, dá se říct, na to Slovensko, protože mu to vysvětlím v italštině. No ale tak jako samozřejmě je to vždycky velmi zajímavé se setkat s takovým člověkem, protože je to tak zajímavý rozhovor s tím, že samozřejmě, když člověk jakoby se i pracovně zajímá nebo dostává do určitých kruhů, takže samozřejmě, co se týče mezinárodní situace jako takové, takže to je vždycky velice, velice zajímavé, když si člověk takhle podpovídá s někým z ambasády. Ano. Také jsou to asi lidi, které ty tam oslovuješ, tak vlastně jsou tak jako na stejné vlně. Jo? Dá se říct, že mají třeba podobné názory, nebo ty informace od tebe jsou pro ně přínosné. Ono, co se týče tohoto pána z té Itala, z té vídeňské ambasády, tak to je člověk, který oslovil mě, který dostal kontakt na mě od někoho a vypadá to, že to samozřejmě není člověk, který by byl i tak, jako většinou to bohužel bývá na ambasádách, tedy toho liberálního nebo toho progresivistického, jakoby, jak bych to řekla, levicového ještě v tomto případě, co se týče Itálie, to dá říct, myšlení. A jako dostat se vlastně do kontaktu s někým, kdo dělá v těchto institucích a je nám nějakým způsobem jakoby nakloněn, tak to není zas až tak jednoduchá záležitost, protože opravdu jich je mnohem méně než těch druhých. Takže toto samozřejmě pro mě byla velice milá zpráva, když jsem slyšela, že se mu byla doporučena, co se týče geopolitiky na Slovensku a tak dále. Tak mě to samozřejmě potěšilo, protože jsem si řekla, že přece jenom je vidět trošku práce teda za mnou, co se týče vlastně těchto různých informací v italštině, že jo, a vlastně těch zpráv, které já nějakým způsobem třeba i pro Legu vypracovávám, informuji a tak dále. Spíše teda v rámci takové spolupráce, dá se říct, protože nám záleží na tom, aby jsme věděli, jaká je situace v té a té zemi, nejenom teda proto, že když někdo dělá velkou politiku, jako je třeba Lega, teď nemluvím o mně, že jo, já jsem tam malej človíček, a tak je dobře, když má ty informace i jakoby z místa a ne jenom třeba přes nějaké ty tiskové agentury, protože víme, že poslední dobou je to jaksi méně seriózní ty informace přes tiskové agentury. No a potom samozřejmě z mé funkce teda jako koordinátorka Ligy pro Českou republiku a Slovensko tak je potřeba znát trošku, v jakých podmínkách zde žijí vlastně italští občané, kteří se sem odstěhovali nebo se zde pracují a tak dále. Takže podnikají, jo, takže toto je vlastně jakoby spíše teda ten můj úkol a potom samozřejmě, aby šli teda k volbám. Jasně. Takže to je tak trošku na osvětlení ty kontakty, co se týče teda té Itálie a eventuálně teda potom
potom třeba těch ambasád a tak dále. Bylo to velice zajímavé, bylo to takové jakoby nastartování, že jo, euforie, adrenalin, jo, prostě, že jedeme na něco velice důležitého, takže jsme vyrazili potom se Silví v pátek, okolo 10. hodiny v klidu, protože začalo jaksi trošičku už sněžit, ano. Takže jsme nechtěli jet úplně brzo, aby se eventuálně někde u těch hranic, kde to bývá nejvíce mezi na hranicích teda Rakouska a Itálie, aby se stihli eventuálně nějak jako uklidit silnice, přesně, aby už jako mizela námraza takové. Jo, ale to byl vyloženě úplně ten prostě začátek, kdy to ještě nebylo tak strašný, takže já musím říct, že my jsme měli úplně skvělou cestu, krásně jsme projeli celou vlastně cestu přes ty Alpy, když to tak řeknu. No jistě, přes hory se jede, no. Bylo to uklizený, jeli jsme normálně na Udine přes Stratarvizio, klasiku rovnou, jako tu nejkratší cestu vlastně z Vídně. A na tu cestu jsme teda opravdu měli štěstí, bylo vidět, že v některých úsecích to bylo opravdu teda, že tam už byl úklid, že už tam najeli stroje a odhrnovali, ale říkám, v tu chvíli, kdy my jsme se tam dostali, tak to bylo všechno v pořádku. Takže žádná D1. Ne, v našem případě ne. To si potom užívali lidi v sobotu a v neděli. My jsme ale jeli v pátek, protože jsme si řekli, že když je ta konference v neděli, takže my pojedeme v pátek, aby jsme načerpali sil, aby jsme nepřijeli unavení, aby jsme eventuálně, kdyby byly nějaké problémy třeba právě na silnici nebo tak, aby jsme nepřijeli vystresované a aby jsme měli prostě ten čas na to si nějakým způsobem zařídit. Takže my jsme si jeli vyloženě na pohodu, v klidu, zastavili jsme si, když jsme potřebovali, po cestě se najedli, pak jsme se zastavili i u mě doma v Monceliče, takže tam jsem udělala rychle k večeři piadíne, se šunkou a se sýrem a přihodila jsem si tam pár věcí, co jsem potřebovala, že jo, sebou a jeli jsme dál, přijeli jsme krásně, když to tak řeknu, lážo plážu, opravdu jsme si to užívali, po cestě jsme si povídali, plánovali, vymysleli jsme i spousta věcí a tak jako přijeli jsme v 10 hodin večer, ubytovali jsme se a ještě jsme si stihli, jelikož bylo to jako zvláštní, ale vůbec jsme nebyli nikdo unavený z nás, takže a přijeli jsme do tepla. Prakticky v ten pátek bylo ještě teplo. V pátek, jako my když jsme projížděli tou Itálií, tak místama bylo 20 stupňů. No prosím. Ano, a přijeli jsme do Florencie, kde bylo furt nějakých 17 až 20 stupňů, takže my jsme v ten večer potom vlastně nechali bundy v hotelu a vyšli jsme normálně ve svetříku, že jo, protože samozřejmě večer jako že jo, vlhko a tak jako něco jiného být přes den, když svítí sluníčko, ale večer jako ale bylo úplně skvělý, počasí krásně, prostě sucho, čisto, takže my jsme ještě ten večer do půl jedný do noci absolvovali procházku na ty nejvýznamnější místa, nejznámější místa, aby jsme si udělali nějaké fotografie a viděli jsme vlastně ty místa v noci, protože to dá trošku jiný náhled, vypadá to trošku jinak, než ve dne, že jo, samozřejmě ty fotky úplně, jo, protože tam například, když jsme tam byli o půlnoci, že jo, tak říkám, udělám si fotku, že jo, Davida a Michelangelova a bylo to úplně jinak osvětlený, teď je prostě na té fasádě vlastně za ním byl ten jeho stín, že jo, takže jako na focení. To je moc pěkný. Vypadalo to úplně jinak, pak jsme tam samozřejmě přišli ještě ve dne. No a byli jsme rádi, že jsme tam byli dřív, protože najednou tam prostě ve dne tam někdo jako strčil na ten piedestál vlastně ten žlutomodrý hadr s hvězdičkama, jo, evropskou vlajku. Takže tam jsme samozřejmě fotky
dělali taky, ale dělali jsme to teda od vlastně fotky veškerý teda začínali pod jeho nohama, že jo, a nahoru, takže no jako, tak to byly nějaký tak ty liptardi. Prosím tě, Moniko, jenom řekni, teda vy jste se ocitli ve Florencii. Vy jste se dostali do Florencie, kde byla akce velká. Takže ano. Možná ještě, než bude pokračovat, co jste tam dělali, tak jenom, aby vlastně naši posluchači věděli, kde tedy jste a proč tam jste. A my jsme jeli do Florencie, protože v neděli 3.12.2023 byla organizovaná obrovská konference Evropské frakce ID a mělo to název Free Europe. Ano. A samozřejmě, když je to v Itálii, tak to organizovala Liga a přijelo tam spousta významných hostů. Zúčastnilo se opravdu hodně států, někteří lídři vyloženě některých těch, jak bych to řekla, stran, které jsou ve společenství ID, identita a demokracie, tak ty natočili video a pak tam třeba byl jiný jejich zástupce. To se třeba stalo v případě Marine Le Pen, která teďko se snaží v prezidentských volbách, tak toho má hodně. A pak samozřejmě i Wilders, že jo, který velice úspěšně se dostal. Se dostal, že jo, do jeho strana vyhrála. Jeho strana vyhrála úžasné výsledky ve volbách, takže tam samozřejmě potom byl někdo jiný místo něho, ale bylo to velice zajímavé. Takže na to jsme se hlavně těšili a říkám, přijeli jsme dřív, protože jsme chtěli využít i toho, že tam jedeme, aby jsme se teda podívali po městě a nějakým způsobem si seřadili různé schůzky, které jsme chtěli a organizovali jsme si ještě teda předtím, než začal ten kongres, tak jednu důležitou věc, co jsme chtěli udělat, teda je prostě se poklonit a odnést kytičku na hrob Oriany Faláči. Ne všichni ji znají, a je to velice významná osobnost v Itálii, která opravdu, co se týče takových jakoby freelance novinářů, spisovatelů a vůbec i jako lidí z našeho vlastně takového proudu, je mnohým tedy vzorem. Tak já nevím, jestli teď mám o ní hned mluvit, anebo můžeš, jestli se chceš na něco zeptat předtím. Můžeš, klidně uděláme teda tady tu známou novinářku, která byla i válečná novinářka, spisovatelka, ano, vizionářka. Můžeme o ní popovídat a pak se vrátíme zase zpátky do Florencie a budeme pokračovat vlastně v tom, co se tam dál dělo a jak jsi se tam i také angažovala, také zmíníme. Takže prosím. Takže co se týče Oriany Faláči, tak ta patří k té Florenci, protože ona se tam narodila i zemřela. Ještě pro upřesnění, Oriana Faláči se narodila 29. června 1929 a zemřela 15. září 2006. Můžu ještě dodat, který dostala rakovinu, takže umřela na rakovinu. No a byla to italská novinářka, spisovatelka a mnozí říkají i provokatérka v pravém slova smyslu. Měla vždy osobitý názor, s kterým se netajila, a to, co se nám na ní líbí a co bylo velice vizionářského právě, byl její vlastně přístup k tématu, jako je islám. Tam byla naprosto nesmlouvavá a ta věděla vlastně, o čem je řeč přesně. Měla
měla prakticky vyhraněný názor, protože ona jako ta novinářka právě byla první ženou, že, v Itálii, která byla vyslaná právě na frontu, jakoby válečná přímo novinářka. Takže ona sama osobně poznala ty místa a vůbec věděla přesně, co se vlastně tam děje, jelikož ona se dokonce i dostala do vysokých míst, jo, takže, no a ještě k tomu musím jakoby dodat, že ona byla ateistka a jako často teda kritizovala i Vatikán, jo, aby jsem to teda řekla. No a byla to osobnost, stalo se dokonce i redaktorkou a vlastně její funkce válečné korespondentky, ta ji velice poznamenala a vlastně celou její určitě budoucnost. No a když to tak řeknu, tak ona vlastně na tu válečnou frontu jela snad od roku v roce 1967 a snad v těch dobách ona vlastně, dá se říct, jako nechyběla nikde. A to byly právě ty, jak bych to řekla, takový ty ohniska. Ona se dostala do Vietnamu, do Saudské Arábie, do Libie, do Jordánska, do Kuvajtu, do Libanonu, do Pákistánu, Indie, Bangladéže a samozřejmě i Iránu. Jo, takže tam psala rozhovory, měla rozhovory přímo třeba se Saddámem Husajnem a tak dále, kde samozřejmě ona i právě kritizovala rovnou i to postavení vlastně i žen v islámu a tak dále. A nechci, ale nebyla to žádná fanatička, jakoby feministka, takový, to ne, to určitě ne. Takže říkám, pro mě je to velice důležitá osobnost a vzor. A vzor. A vzor toho, že prostě zachování ty naší kultury. Ona mluvila často o Euroarábii, která nastává, jenomže ona o tom mluvila, já nevím, řeknu před 20 lety, jo? Ne dneska, nebo před více než 20 lety. On ten čas strašně letí, jo? Takže já jsem ji objevila někdy v roce, vlastně v těch jejich dobách, kdy ona už jako byla nemocná, měla tu rakovinu, takže někdy okolo roku konce 1998, 7, tak nějak, jsem ji objevila, začala jsem teda schánět její knihy. Takže jako pro mě to bylo velice zajímavé a velice jsem se na to těšila, protože já v té Florence jsem byla už hodněkrát, když to tak řeknu. Ale víte co, jako vyjedete do Florencie, buď teda pracovně nebo s někým, a teď jako, když někomu řeknete, jako jestli bychom šli na hřbitov, no tak to vás každý pošle někam pomalu. Jo, prostě, že každý chce vidět něco jiného. A já jsem se opravdu doteďka na ten její hrob prostě nedostala. Takže já jsem velmi vděčná Sylvii, že ona je opravdu úplně na stejné vlně a že teda se na to těšila také a že jsme tam spolu šli a Bylo to velmi zajímavé. Byl to den, kdy svítilo sluníčko a my, když jsme přinesli na ten její hrob tu růži, bílou růži, každá jsme nesla s černou stužkou, tak se spustil déšť a celou dobu, co my jsme kladli ty květy a tak jsme tam byli na té pětě, tak vlastně ten déšť na nás padal. A když jsme sebrali tašky a odkázeli jsme, tak to okamžitě přestalo, jak když utne. Jak kdyby nebe zaplakalo.
Ano, přesně tak. A my jsme to ještě udělali tak, jako že jsme si to udělali jakoby takovou pouť. Mohli jsme tam přijet autobusem, ale chtěli jsme opravdu skoro hodinu, jsme šli pěšky na ten evangelický hřbitov, který teda, musím ještě dodat, je jedno umělecké dílo za druhým, úplně neskutečné, vůbec to nepůsobí ponuře, i když tam cítíte takovou zvláštní vibraci, ale tam vidíte historii, dávnou historii, opravdu to je zážitek sám o sobě, jenom se dostat k tomu, prostě projít tou branou a vidět tam vlastně ten styl a ty stavby a stavbičky a hroby samých důležitých osob za prvé, které třeba něco znamenaly, ale vyloženě i ta architektura, vám se zdá, že jste se dostali vlastně právě do těch dob toho Michelangela a teď tam vidíte vlastně ty stromy, takže jako tam na vás prostě jakoby mě třeba v tu chvíli napadla Divína komédia, že jo, božská komedie Danteho, takže přesně jak se říká, že jo, u Lívie, Piopi, takhle ty topoly tam prostě jiným způsobem se říznutý a jako a dese, jo. Takže to bylo velice, velice zvláštní pocit. Ještě jsem se ho úplně jakoby nezbavila, ještě to vstřebávám všechno. Bylo to velice silné, ano, opravdu. Ano, tak jak to říkáš, tak je to z toho slyšet. A ono možná, že jsem ti teď skočila do řeči, se omlouvám, ale možná, že je dobře, když člověk navštíví hřbitov a vlastně tam se setká s tou minulostí a uvědomí si svoji pomíjivost života a vlastně ale i tu kontinuitu s těmi předky. A je to takové, že se zamyslí nad věcmi, na které v běžném životě nemá čas, takže je to o čase, který si uděláte vlastně na vytříbení nějakých svých myšlenek. Já bych k tomu dodal jednu věc, já naprosto souhlasím. Samozřejmě myslím si, že naši příznivci rodina Svobodného rádia to tak má, ale bohužel musím teda konstatovat, že co se týče teda některých skupin alternativě, tak je vlastně tady furt taková ta, jak bych řekl, zesměšňování a to mě docela mrzí. Dobře, takže my se vrátíme ještě teda k tomu tématu, kde jsme byli. Moniko, skočila jsem ti do řeči, takže prosím, takže vy jste tam strávili tady ten čas, který v tobě stále ještě vibruje, ten dojem z toho a bylo to vlastně docela pěkné, takový pěkný začátek pro všechno, co se potom událo. Přesně tak, dobře si to nazvala, byl to vlastně první věc, kterou jsme udělali ten druhý den, samozřejmě po vydatné a výborné snídani, že jo, hotelové snídaně, to je kolikrát zážitek a tady v Itálii teda určitě. Opravdu to bylo velmi, velmi významné a krásné jako první věc. Potom jsme se samozřejmě zase pěšky vraceli zpátky a chtěli jsme teda přejít Ponte Vecchio, známý florenský most zlatníků a nechyběla samozřejmě zastávka, hledali jsme nějakou klasickou italskou hospůdku na oběd, že jo, takže jako tam byly ty zážitky i kulinářské naprosto úžasné, protože takové jakoby, jak bych to řekla, ty chutě každého toho teritoria jsou trošku jiné, význačné a úžasné, když se dostanete na místo, které není teda provozováno pouze teda pro masu turistů, ale je tam opravdu takovej taková ta domácí kuchyně, ten zážitek, kam chodí teda i místní. Takže to se nám samozřejmě povedlo, takže to se nám povedlo po každý, takže jsme byli samozřejmě rádi i za toto. Nicméně
je fakt, že jsme se ocitli, aniž bychom věděli, v jednom z hotelů, kde byly právě i pokoje pronajaty pro částečně jakoby parlamentem, pro zahraniční účastníky, takže na tom našem hotelu bydleli Rakušani a Němci, účastníci zájezdu, teď ano. Řeknu, jakoby ano. A vedle na vedlejším náměstí je, tam byl další větší hotel, takže u nás bydleli vlastně tito, dali to asi zřejmě na schvál, jakože stejná řeč, že jo, aby to tak nějak bylo jakoby uceleně, takže jak říkám hodně. Ano, strašně moc, opravdu bylo jich hodně, takže jako jeden hotel nestačil. Nicméně ten druhý den jsme pocítili teda i tu změnu teploty, jelikož vlastně přes noc zpátku na sobotu se udála kalamita všude možně, jako na severu směr Rakousko, že jo, Rakousko, sever a Německo, takže my jsme měli mít schůzku s polským poslancem Romanem Fricem, jakmile by přiletěl, ale ten nám psal, že jakoby trčí ve Frankfurtu nad Mohanem, kde měl přestupovat na let do Florencie, ale bylo spousta letů zrušeno. To jsem se pak dozvěděla, že s tímhletím problémem, tento problém měli i další hosté, který nalítávali dříve. No ale samozřejmě jako nějakým způsobem se to vyřešilo, ale přiletěli třeba úplně až v noci. Mm-hmm. Jo. Moniko, já jenom se zeptám, ID jsou zastoupeny, možná, já nevím přesně, kolik zemí tam je zastoupeno, ale zeptám se tě, jestli Polsko má své zástupce tady v té frakci ID. No tak Poláci tam samozřejmě byli a co se týče tyhle té konfederace, tak s nima se vlastně jedná a jsou to již jakoby, jak bych to řekla, spojenci v kampani do evropských voleb, jo. Tam byli i další, tam byli nějaký Estonci, že jo, jiný Bulhaři než jako ty předtím, že jo. Takže jako opravdu rozrostlo se to hodně a potom samozřejmě se jedná i teda dále. Mm-hmm. Nicméně musím říct, že s nima opravdu jako speciálně s touhletou konfederací, tak to jsem věděla už předem, jakože lega, jako za nima jeli a jednali spolu, to už jsem se dozvěděla přesně i od šéfa vlastně té frakce od Itala, od Zanyho, který potom následně vlastně v neděli celý ten kongres jakoby uváděl a měl i úvodní slovo, takže to jsem byla ráda, protože my jsme speciálně teda s tímto dnes teda poslancem, protože my jsme se s Romanem Fricem sešli ještě před polskými volbami a to naši posluchači mohli slyšet s tím rozhovor, který jsem s ním udělala v Krakově, protože jsem za ním byla v Krakově, tak stal se poslancem, jak bylo pravděpodobné, a tak jsem velice ráda. Potom samozřejmě v brzké budoucnosti bude s ním rozhovor i teda na to povolební Polsko. Takže to jsme kvůli tomu, jak se vlastně vyvíjí ten polský sejm, když už teda o tom ano, ta vláda, když už jsme na to teď kápli, tak jako tam samozřejmě momentálně je ještě spousta práce, ten program je tam velice nahuštěný a často se i mění, takže jakmile bude čas, tak Roman Fritz za mnou přijede a budeme dělat rozhovor tady. No to by bylo výborné, protože informací z Polska moc není. Ano. To jako mainstream o tom prakticky nemluví.
Ano, přesně tak. A my jsme si na to řekli, že si na to vyhradíme opravdu v klidu čas, takže co se týče té konference a těch různých problémů, co oni měli s příletem a chtěli jako co nejdříve teda tím pádem i odletět, což se samozřejmě hned nepovedlo v tu neděli a museli letět někdy v 6 hodin ráno v pondělí, tak jako tam jsme vůbec ani nějak jako nezačali o tom diskutovat, mimo teda toho, že jsme se bavili. My jsme spolu byli na obědě potom, když skončila ta konference v neděli, takže tam jsme měli samozřejmě čas, tam jsme spolu byli 2 hodinky a povídali jsme si, byli jsme tam já a ještě Silvia Kulášik a ještě tam s ním u stolu byl pán, který jako je z ligy a je, má svoji funkci teda na ministerstvu zahraničí, takže to byla taková docela zajímavá štěřka, co se týče témat jakoby, na úrovni jako mezinárodních věcí, co se děje, ale my jsme tam spíše probírali teda naše dojmy z té konference, takže tam Moniko, jako není k tomu co dál říct. Jo, jasně. Kolik tam bylo vlastně delegátů, nebo kolik zemí tam bylo zastoupeno v té Florencii na konferenci, byla to konference vlastně předvolební, protože příští rok jsou volby do Europarlamentu, takže ano. Velice důležitá schůzka vlastně těch představitelů stran, které jsou nebo budou v ID. Takže kolik zemí se tam zúčastnilo té tak konference? Byly tam delegace z Bulharska, z Polska, z Rumunska, ty měly velmi velké zastoupení, z Dánska, z Estonska, z České republiky, pak tam byli z Fiandre, teda z Belgie tím pádem a Rakousko, Holandsko a Německo, takže to bylo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 různých tady zemí, ale jo, Estonsko jsem tam počítala, no. A Německo, asi 10 teď různých nevím. Zemí. Německo jsem říkala jako poslední. Jo, ano. Jo. Alternativa, jo. Alternativa pro Německo. Ano, řekla jsem všechny, ano. Takže opravdu krásné zastoupení. Mluvilo se o tom, že teda se tam vejde 500 delegátů, protože toto se samozřejmě nedělá jako ty různé naše jakoby manifestace nebo ty srazy s legou, co my děláme na náměstí. Toto je vždycky v hale. Ano. Protože tam musela být opravdu zvýšená bezpečnost a byli jsme, ještě řeknu pro naše posluchače, vlastně na území nepřátel, jo? Mm-hmm. Protože Toskánsko bylo od jak živa rudé, až teprve v posledních letech se nám snaží jakoby rozbíjet tu jejich jakoby rudou oblast, takže už se tam objevují nějaké města, městečka, kde se teda v komunálkách daří předávat teda tu administraci města právě co se týče středopravice, řeknu, protože většinou teda začala s tím samozřejmě lega, že jo, ale jsem tam jako tam je i zastoupení třeba z těch Forza Italia a tak dále. Takže jako už to začíná naštěstí býti dosti krepaté. To samé, to se můžeme povídat i o kraji Emilia Romagna, to byl prostě, oni jsou, že nejdřív v Emilia Romagna, projedete a jste v Toskánsku, takže to byla taková jakoby pevnost ruda. Já ještě podotknu, když jsem byla úplně poprvé v roce 1990 v Itálii a jela jsem tam jako turista, teď jsem jela tím vlakem, měla jsem možnost nastupovat, že jo, na ten stejný lístek, který platil 2 měsíce po té trase. A když jsem jako se procházela různě těma městečkama, viděla jsem tam, že zrovna tam byly teda jako komunálky, volby a viděla jsem tam fakt jako komunisty a prostě tyhle ty rudý
tak jsem si jako říkala, že to snad není možný přece. Já jsem myslela, že jsem na západě, jako, jo, takže to mě docela jako už tenkrát, no a pak jsem teda samozřejmě pochopila, jak se věci mají, nicméně bylo tam několik dokonce protidemonstrací, ano. Dokonce se tam jednalo o to na i právě ze zastoupení krajské vlády se bouřili a snažili se vlastně docílit toho, aby jsme tu konferenci v té Florencii mít nemohli a aby nám nedali k dispozici tu pevnost, protože ono se to konalo ve starověké pevnosti, která samozřejmě je dnes jakoby přizpůsobena právě na ty různé semináře, že jo, a tak dále, ale bylo to velice, velice trefné toto místo, nehledě na to, že já říkám zase, jako po tom, co jsme si povídali, pamatuješ, Soňo, že vlastně nedávno to Toskánsko okolo Florencie, byly tam ty těžkosti s těma povodněma. Ano, takže postižený říkali, to bylo velmi, ano. Postižená oblast, takže jsem si říkala zase, když teda pomineme takové to nepřátelství jakoby politické, u těch lidí to nepřátelství nebylo vůbec znát, jo, a dokonce věděli, na jakou konferenci jdeme, musím říct, naopak jako velice přátelští lidé, normálně jsme se bavili, tak chci říct, že naopak jako to byla dobře zvolená oblast i z toho důvodu, že vlastně, když tam najede dohromady tolik osobností a lidí vlastně, tak všichni, že jo, si něco koupí, to jsou peníze přece, které pomohou právě tomu regionu. Vem si jenom hotely. Oblasti, no. Jenom ty hotely, ale vemte si, že to je vlastně, on tam sice bude třeba mluvit jeden, ale ten člověk nepřijede sám, má okolo sebe svoji skupinku organizační a tak dále. A i ty Italové vlastně, který tam přijeli autobusama, protože jak víte, jsou vždycky organizované autobusy, vlaky a tak dále. Někdo přijel autama, ale tam byli lidi ze Sardinie, až zase opět z druhé strany Itálie, byli tam ze Sicílie, z Kalábrie, naopak úplně ze severu, takže tam ty lidi se tam sjeli. Často se sjeli právě den předtím, aby ráno, protože to začínalo ráno, že jo, tak aby už tam byli, aby nezůstali někde v provozu nebo aby nebyli vystresovaní. Takže opravdu tam se sjeli tisíce lidí, který potom odjížděli, někdo odjížděl hned v tu neděli, někdo tak jako my, jsme si to prodloužili do pondělí, aby jsme v klidu odjeli, že jo, my hlavně teda kvůli těm silnicím, aby se to stihlo, ale i ty dojmy, prostě řekli jsme si, zůstaneme ještě, jako dobře jsme udělali. Takže opravdu tam ten víkend, když to tak řeknu, bylo opravdu, co se týče tohoto, uděláno mnoho vlastně pro to teritorium, protože jo, je potřeba to vidět taky z tohoto úhlu pohledu. Určitě to nicméně, tam ožilo. Ožilo to a točí se tam tím pádem peníze. Ale já musím teda říct, že tam bylo teda neskutečně živo. Ve dne v noci tam bylo spousta turistů, spousta lidí. Musím říct, že to bylo opravdu velmi živé město. Ještě v těch půl jedný ráno tam opravdu to bylo neskutečné, protože my jsme zvyklí čím dál tím víc na to, že ty města jakoby, že to skomírá trošku jakoby ten život jako takovej, ta Florencie, ta žila ve dne v noci úplně plný náměstí, jo, zábava, mladý a tak dále, takže to bylo velice pozitivní, teda musím říct, pro to město. A jak říkám, a ještě tento nával vyloženě navíc, jo, mimo
vlastně už to, co tam bylo, tak to určitě jakoby bohužel musím říct euro, že jo, bylo by lepší teda říct liru, tak to určitě jako do pokladny toho teritoria něco přineslo. Lidi byli bezvadní, bavili jsme se rádi, musím říct, že i v hotelu na recepci tam všichni věděli, že jo, samozřejmě na nějakou konferenci jedeme, takže byli úžasný, velmi se milí, příjemní, dokonce jsme dostali i takový jakoby dáreček od nich, čokolády, víno, na pokoji jsme našli, jo, což nebylo úplně jako, že by tam muselo být, ale jako opravdu jsme si i sedli jakoby s tím personálem, se s těma všema směnama, kterými tam byly, no jako říkali jsme si, je to tak a je to až moc perfektní, jako, že to všechno tak prostě krásně jako vychází, že jsme furt čekali, jako, co se stane. Jestli bude nějaký problém někde, ale, jestli se to zadrhne. Ale jo. Fakt nebyl, jo. To už se opravdu nikomu z nás jakoby dlouho nestalo. Bylo to úplně úžasný. Hned v tu neděli, když teda ještě řeknu, teda, tak v tu neděli hned jsme měli možnost vlastně usnídaně, že jo, promluvit si mluvili jsme tam s Rakušanama, že jo, a pozdravili jsme tak nějak všechny, co jsme znali lidi a bylo to už takový skvělý, protože už jsme vlastně i u té snídaně začali, že jo, na to téma, no a tam už byl ten adrenalin, prostě už, aby jsme byli tam, jo, teď vlastně ta akreditace, že jo, protože tam vnitř směli jenom lidi, kteří byli jmenovitě zapsaní. Ano. Kteří tu akreditaci obdrželi. Každý teritorium mělo to míst, který pro ty svoje reprezentanty, takže jako všichni, kdo by chtěl přijet, tak ani nemohli jet vůbec jako dovnitř, takže ono to bylo jako fajn, že teda my jsme samozřejmě byli zapsaný, o to jsem se postarala, takže jsme byli mezi hosty a opravdu poctivě se tam odškrtávali seznamy, obrovská kontrola, jo, bylo jich tam opravdu mraky těch lidí, kteří kontrolovali tu bezpečnost a všechno. Takže dobrá organizace tam byla. Perfektní. Jo. Moniko, perfektní. Kdo, já už bych se tam posunula docela, v kolik to začínalo a kdo to zahájil, tady tu konferenci? Ano, už jsme tam, takže už jsme si stoupili, už jsme pryč z hotelu, ze snídaně, přišli jsme teda do té pevnosti, prošli jsme veškerou kontrolou, několika stupňovou kontrolou a už jsme byli v sále teda a musím říct, že teda to byl další zážitek vidět tam ten sál a všechny ty nápisy Free Europe, to byl název, že jo, té konference, takže to je slovo za všechny slova, nebo vlastně sousloví. Už tam, ono to tak je na všech těch věcech, co se organizuje, kam chodím s ligou nebo takhle, jo. Už tam teď vidíte prostě ty politiky, které už tam jsou, které vy znáte, tak to začne tím prostě, jakože se s každým zdravíte, vidíte tam, potkáváte tam ty lidi, kteří žijou v jiném státě nebo v jiném vlastně kraji. Lidi se nemůžou, že jo, hned tak scházet, takže to je vždycky úplně úžasný, už jenom ta energie z toho, jak všichni tam vidíte, jak se všichni objímají, zdraví, podávají ruku, prostě všichni si na to těší, jo. A to byl další takovej hodně emocionální zážitek, takže já jsem tam prostě jenom jakoby poletovala od jednoho k druhému. To bylo taková ta energie, takový to očekávání. Když to začalo, tak to bylo... Já ještě, Moniko, jenom tě jako doplním, nebo jenom takovou poznámku, ty lidi z těch jiných krajů vlastně znáš z Pontidy. Je to tak?
Spontýdy, ještě dřív než Spontýdy, tak jsme se spousta lidmi začali psát třeba i přes sociální sítě na Pontýdě, tam se setkáváme každým rokem. No a samozřejmě potom, co se týče těch zahraničních hostí, no tak to jsem se zúčastnila několika těchto sjezdů ID, že jo? Takže to se samozřejmě známe i teda z těch sjezdů, ale s mnohýma si zase jako přes ty sociální sítě komunikujeme celkem běžně a často, takže je to takový opravdu úžasný zážitek v tu chvíli, jak se říká face to face. Jasně, no, stejně jako smýšlejících lidí. Ano, ale víte co, jako i to obětí, já musím říct, že jsem byla naprosto nadšená, že jsem po dlouhý době potkala jednoho poslance, jmenuje se Claudio Borghi, a to je můj takovej z té ligy, je z ligy, a je to takovej můj, jak bych to řekla, no, eroe, jak se to jako říká kůň, česky? Nebo... ne, je to takovej člověk, který si velice vážím, je to opravdu člověk, který má velkou kuráž, protože on byl vlastně z těch, který nejvíce jako se ohrazovali právě v té psychopandemii, co se týče vlastně povinností určitých daných, včetně včeliček. Jasně, takže ze zdravým rozumem člověk. Ano. Takže tam jsme se objali prostě, protože že jo, komunikovali jsme furt spolu, že jo, objali jsme se a já jsem mu teda řekla, tak já jsem furt teda čistá, nemám ani jednu, a on na mě tak po mě tak stisknul ty ruce a teď takový to vydrž, jo, prostě tak to bylo takový úžasný, taky výměna těch emocí, ještě něčeho prostě dalšího navíc, jo. Ano, společný prožitek z takovýhle krize. Ano, vydrž, protože samozřejmě všichni víme, že se zase o něco někdo snaží někde, že jo, ale to je mimo téma. Takže i toto jsem chtěla jenom říct, že bylo velice zásadní pro mě a hudba, že jo, velice zajímavá, ano. Že jo, vždycky emocionální, taková jakoby bojovná hudba, že jo, co si budeme povídat, Takže, Zány, Marko Zány, ten zahájil, ano, tedy ten, jo, jinak co se týče té hudby, tak to bylo vlastně, to se jmenuje La Libertà, vlastně Svoboda, ano, od Georgia Gabera, jo, takže jenom tak náhodou si to pamatuju, tak ještě. No a jinak teda Marco Zani, že jo, je vlastně šéf té frakce, že jo, ID, a ten tam měl teda prosto. Ještě se zeptám prosto, ještě stále, on vlastně byl za Benátky, nebo za kraj Benátky v čele Legy, je to, ne? Nebo on tam měl... Marco Zani pochází z jiného kraje, pochází z Piemontu, mám takový dojem, nicméně on vlastně do toho ID, co se dostal, tak potom velice záhy se dostal přímo jakoby do čela. Jo, no protože to jméno je velice známý a já jsem měla za to, tak to je možná těch jmen je teda víc, že vlastně... No to byl, ty myslíš Zája možná, jo, ne? Jo, Záju, ano. Hejtman. Ano, ano. Hejtman ano, Benátek. Přesně tak. Takže jo, tak je tohle to je... No, a to je Luka Zája, hejtman Benátek, a toto je Marco Zani. Výborně, no, takže jsme velice schopný mladý muž, schopný opravdu, velice řečník, perfektní, a já si toho moc vážím, že nejsem pro něj anonymní osoba, že sám za mnou toho 4.12. v Miláně za mnou přišel a začal se mnou komunikovat a vyloženě mě jakoby i řekl, ať si to zařídíš, ať tam přijdeš, protože to je důležitý, a potom další a další otázky a na Slovensko, na Česko a tak dále, takže jako jsem ráda, že nejsem zas tak úplně anonymní osoba, že se snažím aspoň teda, no, asi dobře, no. Nicméně
Je to vždycky velice, velice zážitek, opravdu. Tak rezonovalo to výborně. Všichni zúčastnění měli velice zajímavé jejich řeči. My jsme mohli vidět, že nebo i si přečíst v češtině řeč, kterou tam měl Tomio Okamura, který to jsem byl se chtěla velice zeptat, ano. úspěšný. Já musím říct, že jsem chvilku jakoby natáčela, že jsem vlastně tam klečela na zemi hned vedle vlastně Salviniho židle, takže když se Tomio několik o Mateovi vlastně zmínil, ano, tak Mateo byl poctěn a Mateo opravdu i sepěl ty ruce a i se jakoby poklonil a mimo jiné to mě řekli všichni tyto nejvyšší vlastně, co jsou v té lize, že Tomio Okamura s Mateem mají opravdu velmi přátelský vztah a že opravdu je Tomio velice, velice jakoby přátelsky viděn, vyloženě, jo, jako takže úplně úžasný, z toho mám dvojitou radost, abych pravdu řekla, že jo, protože Češku v sobě nezapřu. Jasně, ale tak my víme třeba, že Mato přijel za Tomiem sem do Prahy inkognito, že se spolu setkali, byli na Karlově mostě a tak dále, takže jsou to přátelé, ano, s kteří si telefonují a jsou v ústém kontaktu. Tenkrát přijeli s Frančeskou, já jsem se zrovna tentokrát měla čas, větší čas s Frančeskou, jeho brat Frančeskou bavit, tak jsme si tam povídali vedle pódia zvlášť jakoby a tak ona mi to ještě říkala, jo, to jako já si pamatuju, ona říká, jako, že by ráda ještě přijela, že se jí tam hrozně líbilo tenkrát, když přijeli, jako, a, takže jsme si i o tom povídali, jo, ona je velice milá, musím říct, opravdu, to jsem ráda, protože takový člověk v takové pozici potřebuje podporu, jo, takovou, takže musím říct, že mimo to, že teda spousta lidí síčkovalo, protože je o něco mladší, že jo, a vůbec, a oni by síčkovali, kdyby měl starší, to je jako jasný, že jo, ale no, ta Frančeska je opravdu velice milá, teda musím říct, ta se mi jako vyloženě líbí, je jako nenafoukaná, milá prostě, opravdu osoba a tak radostná, vyloženě. Dobře, Moniko, řekni mi, Tomio vystupoval jako v řadě, jako kolikátý. My jsme tu jeho řeči díky tobě, tak vlastně to vystoupení jsme mohli sledovat a Tomio je velice sympatický a bylo to moc pěkné, to jeho vystoupení. Uh-huh. Právě zmiňoval tam, jak se říkala, několikrát Mota Salviniho, právě se na něj díval, takže tam ten kontakt v obou byl vidět a bylo to fajn, vůbec i ta celá atmosféra tam krásně na člověka působila. Takže já bych se zeptala, jako kolikátý mluvil a jaký byl ohlas teda na ten jeho projev, do kterého vlastně ty si taky zasáhla nějakým způsobem, že jo, ty vlastně, vy jste i spolupracovali s Tomiem na tom, že ty no tak říkala ten úvod, že jo, v té italštině, že jo, co tam byl, to, ono to opravdu velice dobře působí na ty lidi, když se řekne něco v té italštině a opravdu to zapůsobilo i to, že prostě vlastně Tomio pozdravil jako buongiorno Italia, že to řekl prostě vyloženě tak, jakože jo, takový hrdý Ital. Prostě to vzal opravdu velice k srdci a ještě takový to, jakoby, že se jich zeptal, jak se máte, jo, jako, jo, to je taková ta interakce úplně úžasná, je to něco mimo jiné, je to něco jiného, než prostě takové té klasické fráze, jo, jasně. Že to není prostě jsem rád, že tohle tamhle, ale jako je to vůči těm lidem, takže to mezi lidma to jakoby hned jakoby bylo slyšet takový, zarezonovalo jako ta odezva, ano, rezonovalo to, ta odezva na Tomiův příspěvek byla perfektní, byla velká, jo, a opravdu jsem z toho měla velkou radost, musím říct teda, jo, byli tam samozřejmě každý z těch řečníků měli svým způsobem řeč, kde opravdu povedenou, výborná řeč byla právě i
toho Romana Frice z Polska, který teda tam jakoby se dotkl vlastně té části jakoby i teda té víry, jo, jak to máme v Itálii, že jo, ta víra přece jenom jakoby je tam vždycky rezonuje, jo, protože ono to jakoby je i, bych řekla svým způsobem, i na protest proti islamismu, který se roztahuje, takže i Matteo Salvini vlastně použil kus vlastně z Davida Goliáše, jo, jakoby ku svého proslovu tam zařadil. Takže ano, takže toto velice dobře zarezonovalo, bylo to pěkné. Co bylo velmi zajímavé, no tak co se týče projevu, že jo, Tomia, tak to jste si všichni mohli přečíst na jeho stránkách, stojí to za to, opravdu to byl velice, velice dobře postavený projev a opravdu, jak říkám, rezonovalo to. To, co rezonovalo, tak to bylo po videu, který tam teda zaslala pozdravit si Marine Le Pen, která se teda účastnit nemohla z toho důvodu, že ona je vlastně v té kampani prezidentské zainteresovaná teďko v tuto chvíli, tak doufáme, že tentokrát to vyjde, protože by si to opravdu zasloužila. A přišel teda zástupce, přišel Bardella se jmenuje, který teda je původem jakoby Ital, ale asi rodiče tedy, tak už nemá ten akcent jako nebo tu řeč úplně perfektní, co se týče italštině, přesto se snažil, bylo to velice příjemné, jak říkám, Ital, když slyší svoji řeč, i když je to třeba i se špatným přízvukem, tak je poctěn a je rád a velice to jako dobře vezme, takže Bardella jsem tam taky jakoby vyjádřil teda v té své italštině a tam jsme si teda všichni stoupli a tleskali jsme kvůli tomu vlastně teroristickému útoku, který se stal vlastně v sobotu ve Francii, takže tam jsme na to tak jakoby vzpomněli. A tak to byl další velmi silný zážitek, dá, můžeme říct. Ale jak říkám, bylo to zajímavé opravdu celé. Bylo to zajímavé i z toho důvodu, že mezi vlastně ty projevy těch politiků jako takových, tak tam byli pozváni lidé, kteří bojují významně třeba právě s nějakým tím problémem, jako je třeba starostka z Monfalcone. Soňo, my jsme o tom mluvili už, o tomto problému, že v tom Monfalcone je více muslimů než Italů a jaké problémy tam jsou, takže musím říct, že ta starostka opravdu to tam řekla ještě více rozšířeněji, takže já tady mám i překlad, který ale si nechám do příštího rádia celé, jasně, že to tam ještě přesně dám. A protože stojí to za to, teď jsme tady spolu a máme tady tu interakci, tak, tak to bude lepší, když to nechám jakoby samozřejmě, najít. Ano, je to ale rozumný. Opravdu je to velice zajímavé, jenom abyste jak prostě zvládají viděli takovouhle situaci? No, jako velice špatně se to zvládá. A ty imámové jsou velice jakoby nepodřízení, ty jsou velice nadřazenecký a prostě odpovídají jako vyloženě, že takovým způsobem, že vůbec jakoby nezajímá ani jako nějaký nařízení, jaký tady vůbec v té Itálii je. A hodně se tam právě jakoby v tom městě manifestovalo teda za Palestínu a proti Izraeli, že jo, takže to taky něco značí, jakoby to se tam vlastně hromadně smýšlí. No jasně, tam je vidět vlastně, že ten multikulturalismus, že sebou přináší takovéhle velké problémy a de facto to není multi, ale tam převažuje samozřejmě ten islám, který je násilný a který prostě neuznává nic jiného, jenom islám, ty pro ně nějaké jako partnerství ve víře, prostě to je nemyslitelný. Takže buď to se přizpůsobíte, v konec konců to
bylo vidět ve světě, ve všech oblastech, které muslimizovaly severní ano. Afriku a vůbec Asii, tak přesně tímto způsobem oni postupují. Takže absolutně nerespektují jiná náboženství. Tak asi jenom k tomu. Moniko, já se zeptám, ještě vrátíme se do Florencie, já se zeptám, jaké bylo rezime, k čemu vlastně jste tam dospěli a co vlastně teda, jako jaký je výsledek toho, tady toho setkání představitelů stran, které jsou ve frakci ID v Europarlamentu? Ano, je tam samozřejmě upevnění té spolupráce a vlastně společného cíle. A jo, naděje je tam cíle, velká, že jo? Naděje společného cíle, že ta Evropská unie jako by měla vypadat úplně jinak, než vypadá, co když teda bavíme o tom evropském diktátu, takže všichni to tam samozřejmě odsoudili. A jak bych to řekla, Zani to řekl dobře. Zani vlastně v tom svým, on řekl, jako jsme tu, abychom dali vlastně na, jak bych to řekla, abychom dali naši představu o Evropě, Evropu jakoby tvořenou svobodnými občany a ne byrokraty. Ano. To je Evropu, pěkná myšlenka. Evropu, která reprezentuje naše území a naše lidi. Ano. A vím, že ještě, jak on to řekl, jo, že jsou tací, kteří nás nazývají euroskeptiky, ale my jsme jediní, kdo vlastně pracuje na záchraně Evropy a ne ti, kteří centralizují a dusí naši identitu, ale ti, kteří tvoří vlastně svobodu. Jo? Protože, jak už jsem řekla, ID, že jo, identita a demokracie, to napovídá, legáš jsou identitáři. Ano, takže to je vlastně v tom, to, co řekl ten Zany, to řekl velice dobře, tam vlastně to zabalil celou tu vlastně naši jakoby cestu, ten směr. Ano, je tam tady z toho také vyplývá takový určitý apel, i my to tady říkáme, budeme říkat, je potřeba, aby tady ta frakce posílila, aby tam bylo co nejvíce europoslanců. Ne protože tam jsou z toho peníze, ale protože, a to je hlavní důvod, aby se vytvořila taková ta blokační skupina, která bude mít vliv, konečně bude mít vliv na chod parlamentu a budou jí brát vážně. Budou muset počítat s ní. A ne, že tam veškeré nesmysly projedou jako nůž máslem. Ale bude tady velká síla zdravého rozumu, která chce, aby státy, aby národy a tak dále, aby nebyly zničeny, aby ta identita těch národů, aby zůstala zachovaná, aby to nebyl nějaký pytel, kde teda smícháte všechno dohromady, ale aby všichni si zachovali tu svoji národní důstojnost a ne, aby se národy pohrdalo a chtěli je, víme, že má být, nebo že usilují o zničení práva veta, tak právě proto je nutno volit tady ty europoslance v případě našem s SPD, protože je třeba, musíme něco udělat, aby Evropa vzala úplně jiný směr. Když se Tomio vrátil, tak na internetu kladl takovou otázku, jako co říkáte na to, že by se Evropská unie vrátila vlastně do formy hospodářského společenství tak, jak to bylo dřív, aby přestala být jakousi politickou silou, ale aby se vlastně budovaly ty vztahy právě na hospodářské úrovni, na ekonomice.
A ne, to samozřejmě. A ne, aby Evropská unie dusila všechny svým nesmyslným Green Dealem, kdy se jedná jenom o to, aby vybírala co nejvíce peněz a víme, jak se korupčí. Je to vlastně, byl by to konec korupce, pakliže by tady ten moloch přestal fungovat tím způsobem, jak jako funguje teďka, aby si komisařka uzavírala smlouvy s panem Burlo, zastupujícím generálním ředitelem Pfizeru, aby si tam upekli nějaké smlouvy na, tam byla 1,8 miliardy. Tajné smlouvy, začerněné, celé pasáže, jo? Já jsem přesně se ptala tak, europoslanců, ano. Oni vůbec neviděli celé pasáže, byly ano. Začerněné, oni vůbec nevědí ani oni sami, když měli jakoby, když se o tom mluvilo, oni vůbec nebyli seznámeni vlastně s těma nejdůležitějšíma věcma a furt se to ta tají, že jo? Jakoby, no samozřejmě, a ještě teď zemřela na infarkt, to vlastně ta hlavní vyšetřovatelka tady té kauzy začerněných smluv s firmou Pfizer, takže je to podivné, to, tam se jedná o 630 miliard euro, to byla ta částka, na které se dohodli, obrovské prostě prachy, jo. Takže samozřejmě, že to, jak říkám, vždycky smrdí. Tak no evropské, to jsou prachy, které jsou naše států, protože jak víme, Evropská unie, jak já tomu říkám, opravdu už teda bez obalu neprodukuje, že jo, vybírá. Oni jsou jako takoví inkvizitoři na jedné straně a na druhé straně vlastně exekutoři, ano. Hmm. Takže oni vybírají peníze ze států a pak ani ty lidi nebo ty státy nevědí vůbec přesně, kam ty peníze jdou, že jo. Ano. Evropská unie se chová jak dráb. Ano. S pičem na normální lidi, vytahává z nich peníze. To je taková novodobá šlechta, když se vracíme někam do feudalismu. No jo, jenže co je to platný, když tady spousta lidí volí strany uskupení, které se vlastně do té Evropské unie ani nedostanou, ty poslanci. No je, proto budeme apelovat, že aby ty lidi, aby neudělali stejnou chybu, jako udělali ve volbách do parlamentu, ale aby se zamysleli nad tím, co je potřeba změnit a ne aby ty osobní ambice aby ustoupily, aby tady prostě měli lidé v sobě víc pokory. Jo, je to o tom, že všichni prostě se chovají takový ego, obrovský, sebestřední. Je potřeba, aby lidi měli víc pokory a zamysleli se nad tím. Protože každý ten malej kamínek, který my teda představujeme, tak bude vržen do toho soukolí a bude to tam zadrhávat a doufám, že se to třeba i rozpadne a přemění se to do takového uskupení, o kterém jsem mluvila, které bude dáme na hospodářské přestávku. Úrovni. Dáme si přestávku a po přestávce se zase zpátky uslyšíme. Dobře. Proč se v hlavě rodí jen, proč se honí za čelem, otázky po věky věku stále stejné. Proč je svět tak, jak je, proč v něm zvůle panuje, řekněte mi, proč, já se ptám. Já se ptám. Proč je láska zakletá? Proč je pravda prokletá a proč hrdě zlo prapor svůj třímá? Proč je nám lží kázáno, proč je dobro spoutáno? Řekněte mi, proč, já se ptám,
já se ptám, já se ptám, já se ptám, já se ptám. Proč ti, kdo zemi spravují, proč se nepravostí obcují a proč lidem brání v rozhodnutích? Proč diktuje šmejdů řád, proč nás nutí práv se vzdát? Řekněte mi, proč, já se ptám, já se ptám. Já se ptám, proč jako už tolikrát, proč se bytí máme bát a proč se větem někdo jak chce točí. Proč není život ve bezpečí, proč mu tady nesvědčí, řekněte mi, proč, já se ptám, já se ptám, já se ptám, já se ptám, já se ptám. Se lidství vzdaluje, proč nás zloba spaluje a proč zase člověk hlavu sklání? Proč jsou lidé nevolní, proč okovy kolem zní? Řekněte mi, proč, já se ptám. Já se ptám, já se ptám, já se ptám, já se ptám, já se ptám. Gold.
jsme dál. Jen jakoby, jen jakoby, jen jakoby jsme dál. Mafiánu puč, prachy, statky, fuč, jen jakoby jsme dál. Jen jakoby, jen jakoby, jen jakoby jsme dál. Stále bez moci, stále otroci, jen jakoby jsme dál. Jednou budem dál, jednou budem dál, jednou budem dál, já vím. Jen vládu chtít, do svých rukou vzít, jednou budem dál, já vím. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. O demokracii málo víme, ach ouvej, málo víme. Je to dáma velmi plachá, že ji spatřil kde kdo tlachá. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. O demokracii málo víme, ach ouvej, málo víme. Svoboda prý letí světem, se své volí si ji pletem. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. O demokracii málo víme, ach ouvej, málo víme. Prý svobodní a demokraté, keci a lži jsou nám svaté. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. O demokracii málo víme, ach ouvej, málo víme. Dobrá zpráva, ku podivu, pojďme hledat pravou děvu. Blábolím, blábolíš, blábolíme, ach ouvej, blábolíme. Jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu Hovory pod lampou, nebo i Večery pod lampou v současné době. Volám Moniku, jinak vedle mě samozřejmě sedí Martin. Martine,
Tak, tě vítám večer. Druhé polovině. No, Moniko, slyšíš nás? Ano, jsem tady. Výborně. Takže my jsme vlastně skončili u toho, že je potřeba, aby v Evropském parlamentu vznikla blokační menšina, která bude mít vliv na chod a na to, co tam schvalujou za šílenosti. A jistě, že se toho bojí, že oni vlastně těsně před ty volby tam dávají ještě takové zákony, z kterých mají strach, že by ta nová sněmovna, že by je neschválila. Tak to ještě možná zažijeme zajímavé věci, ale já jsem chtěla mluvit o tom, že Tomio, který se zúčastnil ve Florencii v neděli tady té akce, tak měl strašně nabitý program. V sobotu totiž byla konference SPD, kde vyhlásili vlastně ty tři stěžejní kandidáty do Europarlamentu. Takže máme už tři osobnosti, které budou právě na těch čelných místech kandidátky SPD do evropských voleb. Na prvním místě byl zařazen Petr Mach, druhý je Ivan David, vynikající europoslanec, kterého všichni známe. A na třetím místě je paní Majerová, Zuzana Majerová, protože SPD jde do těchto eurovoleb v koalici právě s Trikolorou. Myslím se, že jsme všichni ocenili právě tu ochotu a i schopnost vyjednat nějakou koalici, která bude smysluplná. Se stranou, která má nějaký volební potenciál. Přesně tak. Ve volbách se Trikolora umístila tehdy. Martine, ona měla asi 2,7, že jo? Nebo nějak takový... No, 2,7, že jo? Přes 2,5%, takže to není taková ta pidistrana, na kterou volí 150 lidí a vykřikou, jaký budou mít obrovský program a jak to všechno vyřeší za nás. Tím se vlastně pro SPD otevřel další voličský elektorát, který bude, a doufám, že bude mít vliv na počet poslanců, kteří by se mohli dostat do europarlamentu. Já ještě neznám ty další jména, ale i tak to bylo takové docela zajímavé. My jsme tady s Tomiem o tom mluvili a on říká, nechte se překvapit. A fakt nechtěl prozradit tady to tajemství. Říkal, ne, já vám to neřeknu, uvidíte sami. Ale nějak jako trefili jste se nějakým způsobem. Takže možná někoho překvapilo, že Petr Mach se dostal na první místo kandidátky. Já k tomu řeknu, že je to mladý člověk, který má velký potenciál, je to ekonom a kdo si ho pamatuje z Europarlamentu, tak ví, že jeho projevy byly ostré a byly vynikající a byly pronárodní. A myslím, že v té době, kdy on tam byl, tak vlastně to byly jediné skutečné pronárodní projevy a v tomhle tedy byl opravdu jako jednička. Překvapilo mě, že se vzdal tady toho jako výhodného postu europoslance proto, aby se mohl věnovat své straně, tedy svobodní, do parlamentních voleb. Nedopadlo to dobře a Petr Mach pak 5 let se odmlčel a věnoval se něčemu jinému. No a já bych řekl, že dnešní svobodní, podle informací Zdeňka Chytry, také propagují, podporují, nebo teda neodporují manželství pro všechny. Takže, protože tam je takzvaná ta LGBT lobby u nich, takže oni vlastně se tak jako tváří, že vlastně jsou tak jako svobodní, že vlastně s tou skříní se můžete klidně oženit nebo vdát. Že jo? Takže... Ale na druhé straně, jasně Petr Mach řekl, když byl v pořadu s Vladimírem Kapalem, že jako nesouzní s tím, jak ta strana, jaký má program, teda myslím svobodní. Takže se dal vlastně do služeb ekonomicky Tomia Okamury SPD a nakonec byl osloven s tím, že
zařadí na kandidátku. Skončil teda na prvním místě. Možná pro někoho, že to bylo překvapující, ale já, protože už jsem řekla, jako kdy se mi líbil se mi v tom Europarlamentu, tak ještě k tomu řeknu i to, že se mi velice líbil, to byla televizní debata, kde vystupoval i Karel Schwarzenberg. A můžu vám říct, pokud jste to neviděli, že ho teda tam tak utřel, protože Karel Schwarzenberg tam prostě kecal nesmysly. A on tam na něj vytáhl argumenty a tak ho zamet, že Karel se nestačil divit. A řekl mu to z plných plic, slušně, z očí do očí. A to se mi teda velmi líbilo. Takže za mě, za moji osobu, já si myslím, že ta volba Petra Macha možná je překvapující, ale myslím si, že je to dobrá volba. Na druhém místě je Ivan David, kterého máme rádi, známe ho. Je to vynikající nejenom doktor, ale europoslanec a myslím, že nejlepší, jakého kdy Česká republika měla. Takže to mi ho dal přednost mládí, ale druhé místo je o tom, že doufám, že se Ivan David bez problému do Europarlamentu dostane. Třetí místo pak Markéta Majerová, Zuzana Majerová, která jako, ano, koaliční partnerka a žena a to teď frčí, takže ženy se také mohou při volbě své oblíbenkyně vyřádit, když zvolí ženu, aby tam byla teda zástupkyně i toho něžného pohlaví. Možná, že by se někomu nelíbilo, že říkám něžné pohlaví, ale je to tak, i když v současné době některé ženy nejsou tak něžné, jak bývaly. No, to se ještě řekneme tady, ale to bude dál, takže já myslím, že samozřejmě ne každý třeba může být spokojený, ale myslím si, že takhle SPD otevřela vlastně tu nároč ještě i jiným voličům, kteří vlastně... My bychom hrozně rádi, kdybyste i třeba se vyjádřili tady můžete, k tomu můžete zavolat na tématu. Telefon 731 908 213, telefon je 731 908 213, máte je když tak na stránkách www.svobodne-radio.com. Takže to tam máte u studia Kladno, máte to telefonní číslo ještě uvedeno. Takže ještě jednou telefon do studia 731 908 213. A Martine, ty se podívej, jestli ten telefon je připravený. Je připravený, samozřejmě, že je připravený. A když jsme tady u těch žen, u něžného pohlaví, tak já se, než začnete eventuálně volat, pokud vás to zajímá, tak se zeptám Moniky. Moniko, jaké bylo zastoupení žen na konferenci ve Florenci? No tak bylo, byly tam vlastně, jestli teda myslíš jako ti, kteří mluvili. Ano, ano, tak. Tak jestli si dobře pamatuju, tak tam byly tři ženy, které mluvily. Ano. Ale samozřejmě v pódiu jich bylo spousta. Jo, senátorky a starostky, poslankyně, spousta jakoby hostů a i samozřejmě ti, kteří zastupovali kraje a ženy, které mluvily a co to bylo za země? Byla tam Američanka dokonce. Prosím tě. A která mluvila jako správně jako v našem jakoby smyslu. Pak tam byla ta starostka a byla tam Holanďanka. Uh-huh. A Holanďanka tedy vlastně zastupovala Gerta Wilderse, říct. No. Uh-huh. Ano. No, tak je fakt, že jsme v době, která je těžká a asi já bych to viděla tak, že je potřeba hodně silných mužů. Protože to není vůbec žádná jednoduchá věc. A když se podíváme na Lejnovou a na Věrku Jourovou a teď bych mohla jmenovat další a další ženy, které i třeba u nás tady, Černochová, Adamová, Pekarová a tak dále, Langšádlová, tak je to katastrofa. No, takže v té těžké době si myslím, že je potřeba
hodně silných lidí, kteří se nezaleknou a kteří budou schopni posunout tu společnost někam, aby neklesala, abychom se přestali brodit tím bahnem, do kterého jsme spadli, ale abychom našli cestu, východisko tady z toho marazmu. Jaký máš na to názor ty, Moniko? No je to tak, my souzníme ve všem, jak vidíš, takže je to opravdu důležité. Já bych musela opakovat asi to, co jsi řekla ty. A takhle asi, no. Jako já třeba musím říct, že jsme se tak nějak, ještě se vrátím teda k tomu, co jsem si povídala s lidma normálně, tak jsem jakoby, co se týče skupin právě třeba zrovna v té Florenci, tak tam to bylo tak silné, že jo, jak jsem říkala, červené, jako rudé, ale potom, co jsme si povídali s lidma i třeba u vedlejšího stolku u jídla nebo na kávě, nebo tak jako různě, protože to je úžasný na tom, že vy si tam můžete povídat kdykoliv a kdekoliv a s kýmkoliv, jo, v té Itálii, jako to se mi zase na té Itálii líbí. A tak nějak jsme se i dostali na takový ty témata a byla jsem opravdu velice, velice překvapená, že ty lidi už mluví jinak, než když jsem byla poprvé v té Florenci, ano. Takže to je pro mě velice pozitivní zpráva, je tam taková ta naděje, že i z těch jako rudých pevností, které už naštěstí praskají ve švech, jako vzejde taková nějaká ta trošku normální jednota jakoby toho zdravého rozumu. Jasně. Já myslím, že lidi už mají toho lhaní, tak si každý tady lže do kapsy, že toho mají plný zuby. Lidi nejsou hloupí, možná třeba někdy se bojí, ale rozhodně, jak jsi o tom mluvila, tak s normálníma lidma se dá vždycky domluvit, jo? Komunikovat se s nima dá. A i tady ve většině případech nakonec se doberete, nebo dobereme vlastně takového jako nějakého společného pohledu na některé věci, ale je potřeba s těma lidma mluvit. No a jak víš, tak těch příležitostí tady u nás je mnohem míň, díky tomu, jaká je tady teď ekonomická situace. To jsem se tě taky chtěla zeptat, Moniko, tady prostě, když se podíváš na pohostinství, na restaurace, tak prostě tak to skomírá tady to odvětví. A je to také tím, že ekonomická situace rodin se zhoršila. Říká se teda, statistika říká, že 1 000 000 lidí je pod hranicí bídy, 2 000 000, že jsou na hranici bídy. A je fakt, že ty nůžky, že se tady rozevřely, jo, že opravdu jsou lidi, kteří ještě pořád jsou na tom dobře, ale pak takový ten velký propad, zvláště u rodin, kde je víc dětí, nebo když jsou to matky samoživitelky, tak to není vůbec žádná legrace. A to ještě bych tady teďka zmínila i Martina, který našel článek, který vám tady o tom řekne, a to je opravdu, to je síla. To je síla já teda. Já tady najdu, ale můžete to ještě tady rozvinout. Jinak tady ještě přišel nějaký dotaz na reklamy ve videích. Já to řeknu, ty reklamy jsou nutné, protože jinak by rádio už nemohlo existovat. Ano, je tady takže 7 spolupracujících lidí. Takže jako je to takováhle situace. Jinak samozřejmě ty pořady jsou zdarma k dispozici nadále, akorát je v nich teda reklama. Takže já se tady podívám, byl to článek na Seznam médií, což je vlastně blogovací služba Seznamu, Seznam zpráv, a psala v něm vlastně paní Emma 33. Je zajímavé, že vlastně v tom blogu sice všichni jakoby vystupují oficiálně, ale de facto tam můžou vystupovat pod přezdívkama.
Takže EMA33 napsala článek Předražené obědy ve školách a školkách a doma ty děti krmíte čím? Kde teda zmiňuje, že platit de facto 50 korun za obědy ve škole a ve školce 40 korun, takže vlastně je to vlastně taková jakoby směšná částka a kdo vlastně není schopen toto svým dětem dopřát, tak by nejenom měl zvážit vlastně nějaký vlastně třeba zaměstnání, ale i to, zda by tyto děti neodevzdal nějakému ústavu nebo prostě klokánku, případně nějakému řešení, ospodu, sociálce a tak dále, protože když nemá na obědy pro děti, tak prostě nemá právo ty děti mít a vlastně měl by se takhle toho zříci, protože my, a to sice tam řekla, potřebujeme vlastně peníze na něco jiného, to znamená, aby jsme zachraňovali tu Ukrajinu, tu Izrael, tu podporovali vlastně Hamas, podporovali jsme LGBT a když vlastně na tyto peníze, na tyto věci nebude, tak to bude naše morální bída. Uh-huh. Takže dětičky, ať prostě trpí někde jinde v nějakých jiných rodinách, v pěstounské péči, kde se je budou předávat až do 18, budou mít deprivaci, psychické problémy, takže nakonec stát to bude stát mnohem víc, než ano, kdyby jim poskytl tyto obědy a tuhle tu pomoc. Uh-huh. Takže to je opravdu, do nebe volající, ale bych jenom řekl, že radši teda nám i ty peníze nepřizpůsobivým části, než to posívat tam na zbraně a na tyhle ty nesmysly a na boje proti dezinformacím údajným a tak dále. A když je to stejně vlastně přispíváte na to, aby se ta vládnoucí klaka tady udržela u moci. To není žádný boj prostě proti dezinformacím. To je jenom to je o to, aby se tady oni udrželi co nejdýl, pětikoalice, aby mohli krást. Jo? Ano. A jenom to říkají tak pěkně zabalené, jo, ale přitom je to lež jak věž a jde tady úplně o něco jiného. Je zajímavé, že tam v diskuzi samozřejmě byl 100% souhlas s MO33, že vlastně napsala skvělé věci a že ty lidi utrácejí za iPhony, za věci a za tyhle ty za nějaké cigára a takový ty prostě nesmysly. Ano, nikdo to tak může dělat, ale většina lidí utrácí za energie a hlavně za nájem, že, protože třeba 2+1 to stojí víc, to stojí více jak přes 10 tisíc, dejme tomu, že i 20 tisíc, no, někde víc, podle někde toho, kde ten byt je. Takže si to vemte, že vlastně těm dětem musíte zajistit slušné bydlení, ošacení, stravu, nějaké prostě do vyžití a tak dále, protože ani v té školce nemůžou vlastně chodit nějak bezprizorně, takže ono to vyjde na pěkné peníze, když vyděláváte 15-20 tisíc, no a dáte třeba 10-12 tisíc za nájem, no tak kolik vám zbyde? No takže z toho máte platit, já nevím, ale energie, ošacení a najednou tu máme tu částku, že jo, těch 50 korun za ty obědy a tak dále. No je to strašný, takže leckdy se opravdu stane, že rodiče nemají a když jsou to matky samoživitelky, tak víme, že tam ty příspěvky byly nějakých 5, 6, 7 tisíc možná, když jste teda nebyli to speciální etnikum takové, no tak samozřejmě to je potom problém. No a jestli někdo řekne, že si může vydělávat jakkoliv, no tak to potom hold nejsme asi v morální společnosti, takže já jsem opravdu zděšený z toho, co Seznam zprávy vlastně dovolí publikovat. Jo, byť teda tam nebyly pravopisné chyby, ale ten obsah byl naprosto šílený a opravdu se divím, že se proti tomuhle nezvedne nějaká mediální vlna. Je potřeba, aby po volbách parlamentních se nová vláda podívala na tyto média, co jsou vlastně, co tam publikují, co publikují, protože to je v rozporu s dobrými mravy. A já si teda myslím, že paní Ema 33, to je taková, jak bych to řekl, jalovice z pětikoalice a la Pekarová, protože ona i podle fotky vypadá jak stará mladá, takže já teda nevím, jak vychovává své děti. Možná by bylo zajímavé, kdyby také na svém blogu napsala, kolik vydělává a jak je úspěšná a jakou má práci.
A protože když už teda tak jako říká, jak druzí by měli žít, tak by také měla ukázat, co je zač a jít příkladem. Je to tak, že vyspělá společnost se pozná podle toho, jakým způsobem se postará o svoje nejzranitelnější, o malé děti, o důchodce a o ty, kteří jsou skutečně ekonomicky slabí a nemůžou si vydělat víc peněz. Když si to vemte, že teda ta matka samoživitelka, když se chodí do práce a má mít ještě další zaměstnání, tak jakým způsobem potom se může věnovat dětem. A ono to teda na těch dětech je vidět vůbec. A to nemluvím o matkách samoživitelkách, ale mluvím o tom, jakým způsobem se děti chovají v současné době. Respektive oni vlastně se vůbec nechovají. Je to takové stádo, mě to připomíná stádo šimpanzů. Pro mnoha případech, jo. Ne vždycky, samozřejmě, že jsou rodiče, jsou výjimky, ale tak jako všeobecně, když vidíte, jakým způsobem se baví, jak se chovají, tak to je normálně katastrofa. A já bych tady ještě možná měla i to, jak vlastně, jak jimi, těmi mladými, jak jimi pohrdají, protože pokud chcete z někoho vychovat skutečně jako dospělého, samostatně uvažujícího, kriticky uvažujícího člověka, tak to chce nějakou péči a chce to, aby se s nimi bavili dospělí lidé, chce, je potřeba s nimi hodně komunikovat, ale zatím ty zvrácenosti, které se mladým lidem vtloukají do hlavy, jsou úplně šílené. Já bych tady možná zmínila takový jeden příklad, i teďka to LGBT, to, co se teď tady je moderní a co teda některé ty děti, jak se s ním srovnávají, tak tady mám jeden takový příklad, kdy vnučka mojí známé je velice nadaná a chodí do pěveckého kroužku. Je to opravdu velice šikovná dívenka a doufejme, že jednou bude třeba, že ji uslyšíme někde třeba v divadle, nebo že má opravdu velké nadání. A do této dívenky se zamilovala její spolužačka z toho kroužku a vyznala jí lásku. Ale tady ta vnučka té mé známé má normální orientaci. Není lesba, ani žádné náznaky tam nejsou. A takže ty vřelé city ze strany té lesbické dívenky ona neopětovala. A došlo k situaci, že ta zamilovaná dívka, že si provedla na svém těle nějaký sebepoškozující akt a skončila v nemocnici. A když se vrátila, nebo respektive, když teda ta dívenka té mojí známý přišla do toho kolektivu, tak s hrůzou zjistila, že ten kolektiv jí velmi tvrdě odsoudil za to, že ona je vinná tím, že ta jejich, ta spolužákyně, že se takhle poškozovala. A že vlastně ona je vinna za to, že to všechno takhle dopadlo. Takže vidíte, jak i ty skupiny těch mladých lidí, jak už jsou prostě zdeformovaný a jsou schopní zničit někoho, kdo je normální, kdo nechce s nima hrát tady tu falešnou hru, tak jsou schopní ho opravdu zničit, jo, protože ten nápor na tu psychiku té dívenky, té mé známé, tak byl něco děsného. Takže i s tímhle se musí mnohdy ti mladí lidé poprat, pakliže chtějí být normální. Tak. Jejich nástrah je ohromné množství a dokud se nesetkáte třeba s konkrétním případem, tak vlastně ani si to neuvědomujeme. My máme nějaké to myšlení, ale takhle dopadají ty zrůdnosti, které se dneska dějí.
Já si myslím, že tady nikomu to není proti nějaké prostě jiné sexuální orientaci, ale protože to je o slušnosti. A když už mluvíme tak o těch sluníčkových trendech, já teda musím tady zmínit, a zmíním to teda okrajově jenom, že třeba také za jiné názory, že jo, je šikanovaná Jana Ingvand Hrušková, kde vlastně tam poblíž jejího bydliště tam střílí kluci nějaké prostě sněhové kuličky a rodiče vlastně se do toho nějak zapojili jejich, že prostě to, že to není takový problém a byli tak i zprostý a tak dále. A ona, když se teda vůči tomu ohradila a už i v minulosti to řešila a vyřešila to tak, že nakonec předtím, když se to stalo, tak se jí omluvili. Teďka přišla nová vlna vlastně těchhletěch nových razičů toho správného názoru, no a ty se samozřejmě omlouvat nechtějí, takže je to no, taková hlavně, situace. Říkám, nejsou vychovaný, no, ale tak podívej se, kdo ty děti vychovává, že otázkou je, jestli už oni vychovávání byli, že oni jeli v nějakých teda starých kolejích, ale asi nemají čas na své děti, ani je to takhle nezajímá. Ono totiž je pravda, že ten, kdo je vychovaný, kdo je slušný, tak vlastně v nevýhodě vůči tady těm zpratkům nevychovaným, drzým, tak vlastně takový člověk je šikanovaný potom. My třeba ze Svobodného rádia nás by nenapadlo třeba chodit kolem, já nevím, místní organizace TOP 09 nebo STANu a střívat jim tam nějaké kuličky. Byť s jejich názory nesouhlasíme, ale mají právo je říkat, ale rozhodně teda bychom nic takového neudělali. Ale oni v rámci vlastně toho třídního boje tohle to dělají, tak já nevím teda. A navíc musím říct, že bohužel ty sluníčkáři jako se chovají jako zpovykané opičky, to je takový to, že no tak my se podíváme, co ta naše vláda dneska udělala a ten Fiala tomu to tak sluší a hlavně musíme dneska zase potírat ty dezoláty a urážet je, že jo, a tohleto nadávat na všechno, teďka zavřeli to, ulož to a tak dále, no to je krása a takovýhle věci, jo. Ale s tím ulož to, já jsem samozřejmě z toho názoru, že samozřejmě za díla by se mělo platit. Ovšem, kdo myslí, tak to vyřeší tak, že se domluví s tou společností, která vlastně zajišťuje ty práva a z toho kreditu se odvádí prostě nějaký poplatek. A kdyby se to všechno nastavilo rozumně, tak by ty společnosti, které zastávají ty umělce, tak by si přišly na své a všichni by byli spokojeni. Takhle se to řeší despoticky a ve své podstatě všichni na tom tratí. Uh-huh. Ano, to bylo velice dobrý. Jenže to by tady Martina musel někdo myslet a nemyslet jako pětikoalice a Petr Fiala, že jo? No tak víš co, to ty nikdy vlastně nebyli v tom reálném životě, nikdy nepodnikali, proto ano, také vytvářejí anebo takové zákony a takovou tendenci, že vlastně ne podpořit průmysl, podpořit živnostníky, podpořit, aby se vyrábělo nová pracovní místa. Ne, my se prošetříme až do úplné chudoby. My zvýšíme daně, ale nezvýšíme tam, kde by to bylo potřeba, to znamená u bank, u velkých korporací nadnárodních. My to prostě sedřeme tak, že vlastně sedřeme většinu lidí, ale ty velké, ti si to nějak poradí a když už mluvíme o té Ukrajině, tak by mě zajímalo, když se tady furt slibovalo, že budou tady ty investice na té Ukrajině a ty firmy, jak vlastně ten hodnotový pan prezident Zelenský, jak vlastně tady budou ty velké investice. Já teda nevím, ale kde je těch 40% vlastně investic pro naše firmy, aby se teda ta ekonomika naše zvedla. Jo, já vidím, že se akorát posílají zbraně, výsledek žádný, když to vemem optiku oficiální a prostě nikdo de facto z toho nic nemá a naše zbrojní sklady jsou prázdné. No, protože naši představitelé usoudili, že mají nadějné vyhlídky po té, co Ukrajina porazí Rusko a oni budou moci, protože už si to rozparcelovali tu Ukrajinu, takže naši, kteří budou, na které připadlo Lugansko, takže tam budou velmi investovat a budou prostě
podnikat v této oblasti a tam půjdou i peníze, to jsou Jasně. obrovské peníze připravené z Evropské unie, která to vytáhne od států evropských a z bank, půjčky, takže se bude investovat tady v těch oblastech. No, to je hezké, že teda chtějí podpořit Putina. Já myslím, že to je zbytečné, protože Lugansko jako si odhlasovalo, že chce být pod ruským impériem, takže si myslím, že je to úplně takhle zbytečné, že chtějí podporovat teda v tom Lugansku toho Putina. Podle mě to neodhadli dobře. Když teda obvinují Rusko z toho, že to referendum bylo zmanipulované a jednostranné, tak já se potom zeptám, a co referendum o vstupu do Evropské unie? To nebylo zmanipulované, já jsem taky slyšel jenom jeden názor. To znamená, Evropská unie, to je jenom samé pozitiva a jistoty a nakonec vlastně žádný pomalu kritický názor v oficiálních médiích nebyl. Takže Rusko může manipulovat s referendem a my můžeme taky teda. No to je zajímavý, tak asi moc demokratický nejsme. Teďka rezonovalo společností českou a to, že by jsou tady takové hlasy a tendence od některých politiků, že by jsme měli přestoupit na euro. Euro, které ztrácí svoji hodnotu a hlavně je uměle držené a je zadlužené, je tam obrovský dluh, takže oni potřebují ty nové ptáčky, lapají a někdo na to sedne, ale euro se nedá devalvovat a pakliže je tady takováhle situace, taková obrovská inflace, jo, to tím argumentují, že v případě eura, že taková inflace není, ale to je všechno falešné, to je naprostý nesmysl, to bychom opravdu splakali nad výdělkem, takže mohli by o tom vyprávět Italové, kteří přešli na z liry na euro a to vám řekne Monika, jako jak tam vzpomínají právě na to, že měli liru a byli na tom mnohem lépe. Moniko, prosím. Ze dne na den, de facto. Ano. Tak jich se nikdo neptal, že jo? Nějakým záhadným koeficientem byla změna teda z liry na euro, jestli si někdo myslí, že tam bude nějaký převod 1:1, no tak to se teda hodně mýlí. Jo, takže tam okamžitě stouply ceny, protože ty ceny se jaksi nějakým jiným způsobem tvořily a výplaty ty se tvořily vlastně koeficientem. Jo. Takže tam jste dostali vlastně najednou míň peněz za dražší a byly vyšší jakoby ceny a vůbec všechno. Vůbec to nebylo ani jako, když někdo si myslí, že se to prostě jenom převede 1:1. Nikdy to tak není. Vždycky na tom ty lidi tratějí. Opravdu jako to euro, to se vyplatí jenom korporacím, že jo, protože nestrácejí na nějakých těch různých směnných kurzech, ale normálního člověka se to fakt netýká vůbec, naopak. Ano. Jo, zaprvé se ztratí okamžitě zajímavost, co se týče investování, takže jako ty investice jdou opravdu úplně do jiných zemí, než tam, kde to euro je, protože ty nemají tu konkurenceschopnost euro státy. Ano, je daleko dražší práce, takže všichni chtějí podnikat tam, kde ta práce je levnější a přesouvají ty výroby do jiných států, že jo? No by se mohlo opravdu zakystat, kdyby se u nás zavedlo euro, že třeba i ty velké firmy, které nakupují třeba věci, které nejsou úplně životně důležité, třeba i tu elektroniku a speciální výrobky, tak by třeba taky potom mohli začít jezdit ještě více do toho Polska, že jo? Protože by se tam najednou vyplatilo kupovat úplně všechno. No a prostě státní rozpočet by zaplakal, ale to nevadí. Důležitý je, aby naše pětikoalice se tam udržela co nejdýl a za služby potom dostanou nějaké korýtka někde vejš třeba, že jo? Ale i ta jako propagace, jako je vám to tady, tak si jezděte teda do toho Polska nakupovat, že jo? Tak se podívejte, o kolik miliard už Česká republika díky tady tomu přístupu přišla.
No, Poláci samozřejmě budou i nadále dotovat potraviny a v Polsku vlastně neplatí obchodníci DPH z potravin. Tam je nulová sazba, takže samozřejmě, že to poníží ty potraviny. Navíc nemají tak drahé energie, jako máme my. No, tady je to opravdu ta kombinace a to je vidět, že ty lidé, to jsou vlastně zoufalci, kteří nikdy nic nedělali a proto museli jít do politiky, aby se uživili, protože v reálném životě to by dřeli, pokud by nekradli, jakože teda to umějí, jo, tak by dřeli nouzi, hlad z nouzí. Takže takhle, jo, tak to vypadá s celým eurem a s přístupem tady té naší pětikolky. To je to těch diletantů, kteří vlastně nic dobrého neudělali a pakli, že tvrdějí, že ano, jako teda Fiala, tak já si myslím, že on vůbec neví, jaká by je, teď ten je úplně, úplně mimo, teď ten byl se poprvé nakupovat v Německu, aby se předvedl, aby tam teda koupil Nutelu a zjistil, že je jí míň, že je dražší, než tady u nás, no, teď je to panák. Směje se nám celý svět, teda abych pravdu řekl, už teda z těch stran té energie, to je úplně neskutečný, jako to, že někdo, kdo má prostě jádro, že jo, tak, že může mít dražší energii než ty ostatní. Jo, mě teď jenom napadlo vteřina, já bych se chtěla opravit, jak jsem ti říkala, ty odkud pochází ty ženy, které tam mluvily, já jsem se přeřekla, tam to nebyla Holanděnka, ale Dánka. Ano. Jo, tak jenom pro přesnost, jo. Ano, nicméně dobře. Já naprosto souhlasím, nemám k tomu co říct, to, co jste řekli, velice skvělá, ta debata o tom školství, naprosto souhlasím, Martin se mi líbilo, teda jako opravdu to byl velice výborný příspěvek, takže já jako... Dobře, Moniko, my máme minutu takhle. Dokonce, protože předáváme vysílání Zdenkovi Chytrovi do studia Berlín a předáváme přesně, jede automat, tak se s vámi moc loučíme a doufám, že vám s námi bylo děkujeme, dobře. Moniko, děkujeme, děkuji Martinovi. A děkujeme za podporu. A děkujeme za podporu, děkujeme moc, protože díky vám fungujeme. Jasně, takže... Tak jo, mějte se fajn a brzy na slyšenou. Držte vlnu se Svobodným rádiem. Děkujeme. Každý proti každému, všichni proti všem, civilizací se probojujem. Každý proti každému, všichni proti všem, krvelačná bestie nám sedí za krkem. Ty mne jistě okradeš, já tě okradu, vazalové kapitálu, nejsme pozadu. Ty mne jistě okradeš, já tě okradu, přikradem se k sobě s kudlou zezadu. Kapitalisme, nutíš světu strašný tvar, tyranii, hrůzí válek, multikulty svár. Kapitalisme, nutíš světu strašný tvar, vedeš lidi do otroctví, humanitě zmar. Elita, hadrech spodina, nesvéprávní slaboduši, jedna rodina. Ve fraku elita, hadrech spodina, brzy nám odbije poslední hodina. Bezohledný zisk nás tvaruje, své volný trh nám diktuje. Bezohledný zisk nás tvaruje, svobodu nám krade, morál rabuje.
kapitalisme nutíš světu strašný tvar. Tyranidi, hrůzí válek, multikulty svár. Kapitalisme nutíš světu strašný tvar. Vedeš lidi do otroctví humanitě zmar. Každý proti každému, všichni proti všem, civilizací se probojujem. Každý proti každému, všichni proti všem, krvelačná bestie nám sedí za krkem. Krvelačná bestie nám sedí za krkem.